Zdeňka Veřmiřovská již se stala čestnou občankou města Kopřivnice. Připomenutí jejich výkonů a nejvyšší ocenění rodného města jí doposud chybělo. Náprava přišla ve čtvrtek 12. října, kdy u příležitosti letošního 75. výročí povýšení Kopřivnice na město byl rozšířen seznam čestných občanů a významných osobností města. Slavnostní akt se stal součástí zahajovacího koncertu na Aerovka Jazz Festu v Katolickém domě na počest skladatele Zdeňka Petra, který je rovněž čestným občanem Kopřivnice. Na radnici letos přišlo 7 nominací, na jejich základě rozhodlo zastupitelstvo o udělení titulů Významná osobnost sbormistrovi Varhaníkovi a skladateli Pavlu Altrichterovi, fotografu Ivanu Polívkovi in memoriam, designérovi Jiřímu Španělovi a řediteli místní průmyslové školy Oldřichu Verbovi in memoriam. Čestné občanství Kopřivnice přijali modelář, badatel v místní historii a člen Českého svazu bojovníků za svobodu Václav Langer a také muzejník, veteranista, kreslíř a propagátor automobilové historie města Karel Rosenkranz. In memoriam získala čestné občanství Kopřivnice vynikající gymnastka a dvojnásobná olympionička Zdeňka Veřmiřovská. Cenu převzala její neteř Zdeňka Mertová, rozená Veřmiřovská. Oni byli čtyři. Dvě děvčata, dva chlapci, strýc byl, ti byli bezdětní a ty dvě tety, ty byly svobodné, děti neměly, takže my jsme jediní tři potomci vlastně z té rodiny. Zdeňka Veřmiřovská se narodila v Kopřivnici 27. června 1913 a zemřela 13. května 1997 v Praze ve věku 83 let. Byla velmi skromná a svými obrovskými úspěchy se nikdy nechlubila. Byla obdivuhodná v tom, že vlastně ona začala cvičit sama. Ona, ten její bratr Jan byl stolař a on ji udělal na řadě. Ona vlastně se učila na zahradě cvičit. Ona měla kruhy měla pověšené na stromě, kladinu ji udělal, bradla ji udělal, házeli vším, no tenkrát. A i my jsme pořád byli venku, my jsme všechno možné dělali. Takže ona vlastně tam, to byl její základ jejího cvičení. A tenkrát žádná taková střediska nebyla, to prostě musela umět. Musela to být v ní. Ona se tím nikdy nechlubila. My jsme vlastně ani kolikrát nevěděli, že ona měla závody a jak tam uspěla. Jsme to ani nevěděli. Až jsem začala vytahovat, když jsme likvidovali chalupu, ve které to všecko bylo, tak jsem teprve zjišťovala, co všechno ta teta uměla a dovedla, jak byla dobrá. V rámci slavnostního večera vystoupil sextet Janáčkovy konzervatoře a Martin Galia s klavírním doprovodem Čenka Krauta. Všichni ocenění, či rodinní příslušníci v případě in memoriam, stvrdili převzetí titulu podpisem do kroniky města.